Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je další díl našeho gameplay z hry City Skylines a jsme opět zpět a pro dnešek máme opět připraveno trošičku stavění a na vaše rady se podíváme trošičku opět na tu dálnici, ovšem tentokrát si nebudeme jenom stěžovat na to, že auta jsou naprosto retardovaný v této hře, což ovšem bude taky jeden z našich, jedna z věcí, kterou určitě budu často dělat, ovšem budeme jak tu dálnici trošku rozšiřovat. Budeme muset udělat tu dálnici trošičku větší. Každopádně, nebo ne větší, ale spíš další. Jinou dálnici uděláme. A na to bych řekl, že budu třeba koupit další políčko. Můžu koupit další políčko? Prosím, řekni ano. Ano, paráda. To políčko bude tohle. Bam. Děkuji za další políčko. Proč jsem koupil tohle? To bude proto, že já to chci spojit sem. Chci to spojit plus minus někam. Někde odsaď bych to rád dovedl sem, aby se to spojil také do města a odsaď na dálnici. Tudíž, cíl máme. Ovšem teď jak to provést? Mně se líbí opět, že bych udělal něco takovéhle, jo? Ale to pokud se nepletu je pěkně velká záležitost. Jo, docela jo. Bych provedl menší, nebo jenom tohle, tohle asi těžko. Moment, tady bude ještě tohle ten jeden poslední. Tedy bych mohl takhle tady provést. To bych musel zbourat půlku tohohle města. To bych musel provést každopádně, vše minimálně. Budu muset zbourat minimálně tohle, to je, ježiš, tady je metro. No, to, že tady je metro, je problém. Ovšem to, co já s tím udělám, je tady je to metro. Tak uděláme to metro, spojím takhle. Ok, metro tady může zůstat. Máme těm výborně lidi, tady můžou vylejzat, to se mi líbí. A já bych tady velmi rád udělal tu dálnici. Taky. Ano. Taky jste mi radili v komentářku, že mám peněz, nemám moc peněz, to by možná mohl být problém. Abych tady tohle to pochopitelně dal na dálnici, která má zvukové zábrany. Což je pochopitelně to, co chci dělat všude, ovšem někde jsem to očividně zapomněl, takže vám děkuji za rady. Bohužel to teď opravdu nemůžu dělat všude, teď mám tolik peněz, ale měl bych to udělat všude. Ovšem ne teď, nejsem tak bohatý. Tudíž kde to mělo být, tady jsme to chtěli stavit, paráda. Kam je tady? Tady jsou trošku rozbité zónování opět, tak koricky. Takže jdeme na to. Jdeme na to. Tak, a teď bych to potřeboval dostat dolů. Paráda. Máme to dole. A to tež na druhou stranu. Tak nahoru. Tak, dálnice takhle a dálnice dolů. Výborně. Je to tam. Objeven na jednu stranu, ovšem to je problém na budoucnost. Tak tohle se můžeme zbavit. A nyní. Nyní to můžeme začít spojovat nějak. To bude asi obtížnější problém. Také to je jednodušeji, očividně. Že tohle to ne. Tahle to ano. A ano. Takhle to je v pořádku. Výborně. Tohle to vede sem a tohle to vede sem. Paráda. Ovšem, potřebuju to tak udělat z druhé strany. I ten nájezd je trošku nepříjemný. Uvidíme, co se s tím dá dělat. OK. Fajn. S tím se bude dát něco dělat. Takhle. No tak spoj to. Ne? Ok, očividně tak trošičku musíme upravit. Já bych to asi teda v tom případě měl víc trošku dál ještě. Teď tohle to celé můžeme změnit. Nebo to možná začneme trošičku dál. To je taky možnost. Sakra. Já nechci tenhle ten typ. Výborný. Výborný. Výborný a nyní dolů.
paráda. Ne, že by to bylo úplně ideální, ale řekl, že to bude fungovat. A ještě to tady musím udělat na druhou stranu. Aby se také ty auta mohly odjet. Tak to uděláme takhle. Takhle ten dům asi to bude muset obětovat. Ano. No co? Obětovali jsme jeden dům na stavbu tohoto monstra. Jo, je to monstrum, je to brutální monstrum. A je to pěkně hnusný, musím přiznat. Takže to zkusíme trošičku upravit. A je, myslím, bude dobrý nápad. No tak, takhle se upravuje dálnice. Z toho si berte příklad, tohle vypadá mnohem hůře ještě. Ok, každopádně já to kašlu v tom případě. Přemýšlím, je to důležitý tohleto tady mít, ty... jo, je to důležitý. Ok, dobře, necháme to takhle. A my můžeme pokračovat. Moment, tohle page down. Paráda. Takže jdeme na to. Mám už najité místo, kam tu dálnici chci vést. Kdyby to mělo akorát fungovat. Tu dálnici chci dostat, oh, jsem, oh, sem ji chci dostat. Uvidíme. To bude zábava tohleto. Mě baví to, stavit pod vodou. Mě opravdu hodně baví vždycky. Musíme ovšem někde začít. Uvidíme, takže začínáme tady. Hledám někde nějaké zelené místo, budu klikat jako šílené, uvidíme. Tohle by bylo naprosto ideální, ovšem... Hra se rozhodla, že ne. Dobře, hro. Skrý, jak jsem to stavěl. Jsem zapomněl, jak jsem tu stavěl bez tu první dálnici. Jsem musel stavit úplně stejně, ovšem... A, že by takhle? A, tu jsem asi, tu jsem nějaký fígl. Páte, tahle ten fígl funguje přesně tak, jak má. Paráda, tu dálnici potřebuji dovést sem. No, to je pěkná dálnice. To se skoro divím, jak je pěkná. Ne, já to chci být dole. Dole. Do you get it? Jo. Je to správně. Povede se mi tam dostat? Tak tam potřebuju, no, to až sem ne, ale přes vodu to dostanu. Výborně. Dělá to trošku jiný úhel. To nevadí. Aha, not enough money. Takže teď jsem utratil úplně všechno. Asi čtvrt milionu jsem utratil na tyhle tý dálnici. Dobře. Můžeme to aspoň bude stát za to. Musím všechno tu dálnici otočit. Protože... Proto. Tak. Obsednej mi jakou. Tuhle. Tuhle. A je. Tady to bude problém. Tak začneme z druhé strany a hezky opatrně. To? Vypadá to, je všechno spojené tak, jak má. Už se tady nezdá, že by tady byl žádný problém. Paráda. Máme tohleto. A máme to tady. OK, mezi tím ukážeme opět nějakou další poptávku po dalších domech. Poslední dobou se tady s tím moc nepáru. Nepáru. Prostě sem nějaké ty domy naházím. OK, sem teda ne. Sem ne, sem naházím obchody. Tady je bordel. Sem naházím obchody a ještě tady tohoto jsem chtěl dát domy. Takže sem taky dáme. Tak. Paráda, máme to všechno vyplněné. Wow, zvláštní. Ovšem my jsme teď pracovali na této dálnici. Dobře. Takže máme tu dálnici tady. Já můžu trošku zkrátit. Teď bych tu dálnici potřeboval stát nahoru. Nahoře. Ještě jednu potřebuji stát nahoru. Nahoře.
Ok, tato dálnice asi vedla trošku níž. Tak nad tím přemýšlím. I každopádně je nahoře. Teď musím ještě tu dálnici otočit. Výborně. Takže máme ji tady venku. Teď o co mi jde? Jde mi o to, asi abych tady udělal... Tohle a tohle. A trošku to tady rozvedl ty cesty. Jedno bych povedl sem. Jednu sem. A jednu... Jednu takhle sem. Paráda? Výborně. Vypadá to, začínají používat. Je tady, tady si ze semafory, ale... To se vsákne. Paráda. A to, co jsem chtěl dělat dál, tak to mi trošku bude bránit, tím budou bránit ty semafory v tom trošku. Budou nebo nebudou? Obtížné, obtížné. Já bych ještě pokračoval s tou dálnicí a spojil ji až tady. Ok, já si to nebudu dělat takhle. Dělám to jednoduše takhle. Chtěl jsem to udělat větší, ale dobře, nebudu to dělat větší. Udělám to takhle. Oh. To jsem nechtěl. Ne, jo, to jsem chtěl. To jsem chtěl. Tudíž teď ta dálnice je správně. Vypadá to, že je správně. Ovšem... Já jsem ale inteligent. Nahoru, nahoru. Nahoru. Otočit. Zase to musím dotáhnout, aby to bylo na stejné úrovni. Dobře, co kdybych použil tuhle tu jednoduchou cestu? Furt tady budou semafory. Tohle to semafory nedělá. Paráda. Tak použijeme tohle. A tohle a... Tohle na spojení. Výborně. A řekl bych, že můžu zároveň tu dálnici pokračovat. Můžu také tu dálnici pokračovat v klidu, bez semaforu. Paráda, to je přesně to, co já potřebuju teď. A zároveň tu dálnici povedu opět spodem, protože dálnice, která vede spodem, je mnohem lepší. Tak já to musím se asi potrošku níž, abych to mohl spod tím. Paráda, a dovedu to sem. Mám peníze, nemám peníze, nevadí. Nevadí, a... Sakra. No tak, dolů. Vygumovat. Aspoň jednu, možná i dvě. Musím to dostat nahoru. Dobrý. A to tež ještě musím dělat s tohletou dálnicí, a to je začnou hojně používat opět. To je správně. Od toho tady tu dálnici dneska stavíme. Ale musím se zpět dostat nahoru. Ale no tak. Proč jsem se to takhle zamotal? Paráda. A nyní to nějak spojit. To bude taky zábava. Když tady by to vlastně mohla být zábava. Je to správně? Je to správně. Tady bych totiž teoreticky mohl použít nějakou křižovatku. Třeba tuhle. Pane bože, 70 000. Letiště. O můj bože. Paráda. Bych použil tohle, tak by to bylo ideální. Výborně. Výborně, tohle použijeme. Ano, tohle použijeme. Bam. Výborně. Naprosto výborně. Já to musíme trošku upravit. Nahoru. A ne vylepšování, ale propojení. Paráda, tady to bude taková trošku klička. Nejme tomu, že tady bylo zemětřesení a prostě se nám posunuly silnice. No a co? No tady zemětřesení. And who cares? Jo, tady to mám všem někde obráceně, jako třeba tady, v tomhle tom rohu. A tady v tomhle tom rohu to je obráceně. Ovšem, to znamená, že nyní máme kompletně funkční další část dálnice, která je tady také krásně propojená. Tudíž všichni můžou jet v podstatě úplně kamkoliv.
tahle ta dálnice by opět měla spravit hromadu dopravních problémů. Myslím, že to je tady tohoto je taky hojně používané. Nebo ne asi hojně, ale někdo to použil. Ano, tohoto někdo používá, to taky někdo používá. No výborně, jak to vypadá na druhé straně města, kde ta dálnice začíná až tady. No tady to je taky hodně používané. A tady úplně v klidu. Takže fakt děkuju za dobrou radu, za udělání další dálnice. Tudíž tím jsme naprosto dokonale opravili náš dopravní problém. Nyní můžeme hledat, kde jsou další dopravní problémy. Tohle to nejprve jako velký dopravní problém, tady ten most je docela používaný, tady to je v pohodě. Parádní doprava. Tady to vypadá jako je trošku, no jasné. A pak dopravní problém je tady, ovšem to je schválně. Nebo ne, že by to bylo úplně schválně, ale tohle to je křižovatka z Eurotrucku. Tady dopravní problémy být můžou. Nebo ne, že by mohli, ale jsou tady. To je křižovatka z Eurotrucku. A většina z těch aut je jenom na druhou stranu. Tudíž bych to asi jednoduše vyřešil nějak takhle. Co vy na to? Takovéhle jako jednoduché řešení. Jednoduché řešení našeho problému. S dopravou tady. No. I tahle ta křižovatka začne fungovat. Naprostá paráda. OK, takže já bych řekl, že v našem městě nemáme už žádné dopravní problémy. Jen tak by the way, mě zajímá, jak je ta dálnice dlouhá. Wow. Taky pěkně dlouhá. OK, jeden dopravní problém jsou teda tady, ale to je naprosto... Tam se nedá ani říkat problémy, snad to je... Tady stojí pár aut, které chtějí zahnout doprava. Úplná pohoda. Možná bych tady tak mohl udělat zkratku. Proč ne? By taky možná mohli začít využívat tuhle tu zkratku. Ta by se mohla hodit. Kam ty auto zatáčej? Určitě to tu zkratku někdo bude využívat, co by mělo ještě k tomu zničit úplně problémy tady. A naprosto parádní, všechno úžasný. OK, tady zatím ještě stavíte. Já tady musím přehodnotit pár zón. Přehodnotíme tady pár zón. Tady eventně na kruhovém objezdu stavět nemůžeme, dobře, nevadí. A mně to přijde, že to je v podstatě všechno zaplněné tady. A my se pomalu, ale jistě budeme muset přesunout na další čtverečky. Třeba myslím, ještě něco nezapomněl, určitě zapomněl, ale to jsou jen takové drobnosti, které trošku opravíme. Každopádně bych taky se mohl zbavit teoreticky, ne vody, ale elektřiny. V některých místech tady ještě stále máme tyhle ty elektrické dráty. Tak se jich jednoduše zbavíme. Když tady to asi nebude úplně ideální. A je tady už taky propojené. Paráda. Naprosto nádherné. Ok, tady to není ještě propojené. Ale však vy vydržíte. Vy vydržíte. Což pro mě znamená, že to můžu, tady ještě někde můžu postavit další budovy. Víceméně to vyplňuje obchody. Když bych to asi měl vyplňovat podle toho, co tam je, ovšem nevadí. Je mi tomu, že jsme rebelové opět, jako vždycky. Tady tohoto by teoreticky brzo mělo dostat energii, elektřinu. Ale nechce se tomu. Tady máte. Užijte si to. Tak, já bych potřeboval nějakou práci, jak jsme na tom? Máme statistiky tady. Employment. No jo, musíme udělat nějaké další zóny pro lidi. Nebo pro lidi, pochopitelně, pro nějaké zaměstnance další. Takže tady bych to mohl trošku rozšířit. No jo, tady to je ještě mnohem víc rozšířovatelné. Tady jsme ještě nevyužili plný potenciál tohoto místa. Toto je myslím malá Praha. Jak jsme to pojmenovali už hodně dávno. Tady trošku rozšíříme malou Prahu. Elektřina tady bude, nebo je tady ovšem voda. Takže já jsem v těch nových částech, které já mám, nerozšířil vodní zásoby. Nebo ne vodní zásoby, ale příděl vody, nebo prostě něco takového. Napomněl jsem na to slovo, které jsem hledal. Což se obvykle stává, nebo neobvykle občas to stává, nevadí. Každopádně získáme další pracovní příležitosti, další peníze. Což evidentně potřebujeme, myslím, že nemám žádné půjčky, které bych měl splácet, nemám, všechno se zvládlo bez půjček.
Výborně. Tady evidentně to využívá docela hodně aut. Tady tu zkratku začne využívat skoro všichni, což znamená, že tady je doprava úplně bezproblémová. Výborně. Já bych mohl udělat takovou další malou zkratku ještě tady. Taková další malá zkratka. Ta dálnice končí tady. Což znamená, že bude problém tady. Tady to vypadá trošku problém. Z důvodu semaforu tady. Jak velký to bude ten problém? Velký problém, malý problém. Uvidíme. Problém by se dal nahradit. Takhle by se dal ten problém nahradit. Výborný. Já bych řekl, taky se ten problém nahradí velmi jednoduše, žádné semafory. Krásně, se menší silnice, žádné semafory, paráda, naprostá paráda. Ovšem, každopádně to bude ke dnešního dílu. Já vám všem děkuji a pokud se vám video líbí, dejte určitě like, v ní počítejte, já s vám učím a tím se příště, takže zatím.